Vidíš to, taky dělám video? Záběry jako Patrik v ránu. Budeš z toho taky dělat video? Ale vjezd povolený, na vrchu je kamera. Opakuje po mně. On opakuje po mně. Já jsem jeho stín dneska. Dneska kopíruji jeho stopy. Ale hore je otočná kamera. Hore je otočná kamera, která má sledovat areál a sleduje maximálně tak omítku. Nebo takhle ten břečťan, co je na omítce. Jako areál je to velký. Budova jako kráva, takzvaně. Co tam točíš? Hej, co tam točíš? Vítám se tě. Zdar. Čus. Tak co, lidi, myslíte si, že se tam dostaneme? Kde? Aha. Samá kamera tady. Tak uvidíme, co tady snímají. A jestli vůbec něco. Vstupy do budovy, zadělány. Poctivě si musíme najít vstup. Střeží to tady KBS Services. Okna zadělány i ve sklepech. Zacihlovány a zašroubovány OSB deskama. Tamhle máme první vstup. První vstup, jdeme cez střechu. To tam nedávají lidi, když se tu chodí. Jaj. To pak vystřihneš. Jdeme přes střechu, teďka to musím vystřihnout. Protože nedávejte takhle vstupy lidi. Pak ty lokace ztrácejí význam, lidi to demolujou. A nevím, proč tady to nahrávám, protože stejně tam nedám ten vstup, takže to je jenom pro mě tohleto, OK? To je jenom pro mě, abyste věděli. Nebo abych věděl, čím se mám vždycky držet. Ty váku, Ivane, se podívej na mě, šaty mám vyšívané a jsou celé hedvábné. Kámo. Jo. Kde? Tamhle. Tam jdem, ne? No já nevím. Já nevím, jestli někam jdu. Jestli tam je čidlo, tak to nikam nejdu. Tady někdo porozbíjel okno. A už nás snímají. Mám peči. Mám peči, no. Ale aspoň zkusíme, jestli to. Tady je čidlo. Vidíte sami. A je to bohužel rozbitý. Nevadí. Nahrávám to od začátku. Takže by neměl být problém s tím, že by někdo měl problém, že jsme to tady rozbili. No. Wow. Je to tady, ale sakra obrovský.
A jediné, co tady bylo, to bylo čidlo, který v podstatě bylo tam. Best security. Narušitel! Ne, tak zjistě jenom. Ale zůstaň mi varálu, ale. Pojď, proč to takhle jedu? Pojď, to dokola. Už to tady lítáme. Objekt střežen. Má jenom. Já bych to viděl, že tady bych udělal to testovačku. Jau, au. Cože to nejde? Někde posadil, pak tady zase za rohem je kamera. Jo. Já bych se někde posadil a udělal mi to. Na strom. Ach jo. A podíváme se, jestli... Tak jak jsme rychle vstoupili, tak rychle vystoupíme. Tady je další kamera. A abych to dal tady asi do toho lesa. Bych to dal tady do lesejka. A teďka počkáme, jestli někdo přijede. Tak tohle to bylo rychlý. Jdu tady. Alarm spuštěný. Jdeme se posadit do auta a počkáme. Takže po, já nevím, 20 minutách ani jedno auto security, jenom dvě policajti, ale vždycky jenom projeli. A jedny, to byla taky prdel, jeli tady za roh. Lezaroch, do lesa a vyjeli po 5 minutách s otevřeným kufrem a v něm nákupní vozík, takže to bylo vtipný. Mám mi fotku, ale stihl jsem to až tamhle zádu někde, takže možná to bude vidět, možná ne. Takže zatím nic. Patrik ten si jel pro čelovku tady do krámu a pak uvidíme, co z toho bude. Jo, akorát jsem zapomněl říct, že tady přišel týpek do toho areálu. Obcházel si to kolem dokola, těžko říct, jestli to byl nějaký z těch hlídačů, ale neměl na sobě žádný hadry, co by znamenali, že je hlídač, nebo přišel docela po dlouhý době taky. Šel tady k nám k autům, ale mysleli jsme si, že se na něco zeptá. Ale jenom prošel tady zase za roh. Nevím, jestli má nějakou vyčkávací taktiku a třeba kouká někde za rohem tady z lesa, jestli odjedeme nebo ne. Ale dobrý nápad, můžu se jít podívat nahoru, jestli tady čeká nahoře a kouká na nás. A myslím si, že jo, tak já to jdu zčekovat. Tak Patrik přijel se světlem. Šel si to znova natočit ještě kolem dokola. Myslím si, že půjde ještě dovnitř, ale na to já už kašlu. Po druhý to rozhoukávat nechci. Já sám osobně, takže on šel sám. A buď z toho něco bude, a nebo ne. Každopádně říkal jsem mu,
ať mi zavolá, já jsem připravený mu tady říkat, jo, ať mi zavolá, až to rozhouká, jsem tady připravený mu říkat, jestli někdo jede nebo nejede. Já mám připravený telefon a můžu vám to přenášet potom, jo? Tak jo, tak uvidíme, co tam ten blázen potropí zase. Tak kudy on chodí? Tam to houká na prvního. Tyjo, tak kudy on všude chodí? Tam to houká jak blázen. Vždycky po minutě to stichne, pak vejde zase někam. A zase se to rozhouká. Se divím, že ještě nevyšel ven. On tam chodí. Na půdu chodí snad. Se tam někde schová, ale já. Uvidíme, kdo přijede, no. Uvidíme, uvidíme. Jenom si člověk odskočí do lesa a už mu tam nejeli dvoje auta security. Takže je to docela hlídaný. Tyjo, po takových 10 minutách, klasika, dojezd. Po 10 minutách, co tam houkal, tak přijeli tu hlavní bránou. Tam dozadu k tomu oknu nejspíš. Už jsem mu to dával vědět a už se slyší, takže pokračování na jeho kanále. Zaručeně. Bude. Tak je to třeba 10-15 minut, co přijela zásahovka. Zatím teda nevyšli jak oni, tak ani Patrik. Tak jsem zvědavý, jestli se tam někde zašil. To bude ještě zajímavý. Každopádně vám to tady budu když tak natáčet, ten výjezd. A tamhle přede mnou má auto, tak jestli půjdu k autu společně, nebo především městská policie, uvidíme, jak to domluví. Uvidíme, uvidíme, co z toho bude.